Historie cirkusu jojo je od roku 1792 pod jménem Jadran, protože můj dědeček byl Jugoslávec. Zajímavý je, že za války, za druhé světové války u jeho cirkusu pracovala rodina Židů, která se tam víceméně skrývala celou válku a dožili se koncem války a dostali se do Izraele po válce a napsali dědečkovi děkovný dopis, na který jsem velmi pyšný, je to krásný. A z toho možná mám takový vztah vlastně k tomu utrpení židovského národa a tak dále. No. Ale abych pokračoval, v 50. letech cirkus Jadran byl znárodněn, dědeček se zabil, jako spoustu jiných okradených lidí, ale děda měl nesmírný vztah ke zvířatům a když mu je sebrali, tak to psychicky nevydržel. Ale mám pocit, že historie se bude opakovat, že já to taky psychicky nevydržím, tento tlak na nás. Je to nesmírně smutný, ale uvidíme, co bude dál. Takže jsme pracovali jako zaměstnanci ČSCV, cirkusu a variete. A po sametové revoluci jsem splnil tatínkův sen. Já jsem do Francie koupil šapito starší. Jezdil jsem po Skandinávii a řeknu vám, když jsem si pořídil první zvířata, jsem měl králíka a cvičenou slepici. Dokonce byla v helsinských novinách na titulní straně cvičená slepice v mém cirkuse. A když jsem si pořídil první dva koně, tak jsem utek dozadu za maštal a tam mě takhle stříkali slzy a koukal jsem do nebe a říkal jsem, tati, vidíš to? Vidíš to? Už se to zase opakuje. No a vrátili jsme se sem, kde jsem chtěl docílit, abych byl jeden z nejlepších cirkusů v České republice a doufám, že se mi to povedlo. Naše jméno je doopravdy neobvyklý. Jo, nebo když jsem vystupoval na Kubě, tak mě hlásili Kuba Očenta Uno Čeko Malabarista Jeremy Joe. Co zní taky velmi pěkně. Ve Francii Jo, ale tady u nás jsme Jo. A jak už jsem říkal, toto jméno od roku 1792 se traduje v naší rodině, že to pochází z maďarského Joovan, kde bylo přehlasovaný O. A komedianti si zřejmě to van dali pryč, aby to znělo ještě zajímavější, takže jsme Jo, neboli Jo, neboli Jo. S tímto jménem jsem se setkal vlastně jenom někde v Hongkongu, v Singapuru, v Asii se to hodně používá. Jo, o.